týmový stodulák. Dobrý, dám. Rychlý, že vás ani neuviděj. Já vím, to je kolikrát jele. No, jednou za rok. Čau, jedem! Dávám! Ještě! Mami! Dávám! Máš prd? Dávám! Kde jsi byla? Tome. Nazdar, schrachoval tě. To tady je, blekotá, všichni vyjeleš na hodat, jediný už ne. Špatný zlubo. Špatný, když jsi jel dobře. Jako vždycky. Jako vždycky. Tady Karl Štejnován. Tady Karl Štejnován.
A o tom to právě je, 20. ročník. Další, kdo přišel, je Eda Pinková. Bicycle, bicycle.
I want to ride my bicycle. I want to ride my bicycle. I want to ride my bike. I want to ride my bicycle. I want to ride it where I like. You say black, I say white. You say bar, I say bite. You say shark, I say him. And George was never my scene, and I don't like Star Wars. I say Royce, you say God, give me a choice. Say Lord, I say Christ, I don't believe in Peter Pan, Frankenstein or Superman.